Harry Potter zasáhl celý svět a zamilovali si ho i dva malé hrdé národy v srdci Evropy. Od té doby vedou vášnivé diskuze, zdali je lepší český překlad Bratří Metků, nebo ten slovenský, který mají na svědomí Jana Petrikovičova a Olga Královičová. Nechceme tenhle spor rozsoudit, věříme, že oba mají něco do sebe. A jestli se vám líbí víc ten nebo ten, je otázkou osobního vkusu a podle nás to zejména ovlivňuje to, který se k vám dostal dřív. V následujících minutách přinášíme jen jako zajímavost srovnání anglických originálů s českým a slovenským překladem. Slovenským fanouškům se předem omlouváme za případné nepřesnosti ve výslovnosti a za proslováky určitě hrozivý přízvuk. Jsme Nerdopolis a tohle je 50 českých a slovenských překladů z Harryho Pottera. Hned na začátek si dáme dvě zvláštní kouzla, která umí říct z hlavy většina fanoušků Harryho Pottera. První proslavil Seamus Finnegan a zní Eye of Rabbit, Harpstring Hum, Turn this water into rum. Česky, oko norka, harfy šum, proměň vodu v dobrý rum. Slovensky, jedna harfa má 100 strun, úrob z této vody rum. Druhé je kouzlo Rona Weasleyho, kterému poradili Fred a George a zní Sunshine daisies buttermellow, turn this stupid fettered yellow. Česky, javor, dub, linda, platan, ať je tahle krysa zlatá. Slovensky ve knize, kačky, mačky, vtáčky, medveď a komet, tento sivý potkan nech je žltý hneď. A ve filmu, slunečné světlo, čo hraješ nás od rána, za farby na žlto tohto potkana. Škola čar a kouzel, na jehož místě se odehrává většina času v Harry Potterovi, se jmenuje v originále Hogwarts. Do češtiny byla přeložena jako Bradavice, do slovenštiny jako Rockford. Kouzelnická vesnička, kterou mohou navštěvovat žáci od třetího ročníku výše, je vzdálena od Bradavic pouhou míli a nese název Hogsmeade, v češtině Prasinky, ve slovenštině Rockville. Kolej. Jenž si cení údatnosti a statečnosti má ve znaku lva a kolejními barvami jsou rudá a zlatá, se anglicky nazývá Gryffindor, česky Nebelvír a slovensky Chrabromil. Má ve znaku hada a stříbrnou a zelenou nosí ctižádostivý a ambiciozní žáci koleje Slytherin, v češtině známé jako Zmiozel, ve slovenštině Slizolin. Modrá a bronzová jsou jejich barvy a erbovním zvířetem je orel nebo havran, jenž symbolizuje vzletnost myšlení a sílu intelektu. Modro-bronzový Ravenclaw, známý v českém jazyce jako havraspár, je v tom slovenském bystrohlav. Loajální, praví, féroví a pracovití jsou žáci koleje Hufflepuff, jenž oblékají žlutou a černou a ve znaku mají jezevce. Český jde o Mrzimor, slovenský Biflomor. Zakladatel Nebelvíru je Godric Gryffindor, v Čechách zvaný jako Godric Nebelvír. Na Slovensku je znám jako Richard Chrabromil. Křestní jméno zůstává vždy stejné. Příjmení se mění. Zakladatel a jeden z ředitelů Bradavic Salazar Slytherin se překládá jako Salazar Zmiozel nebo Salazar Slizolin. Slavná ředitelka a bývalá majitelka diadému, ze kterého ty víš, kdo udělal Vitéal, Rowena Ravenclaw se zove v češtině jako Rowena z Havraspáru, ve slovenštině překvapivě jako Brunhilda Bystrohlavová. Jedna z největších čarodějek a zakladatelka koleje Mrzimor, Helga Hufflepuff, je česky Helga z Mrzimoru, slovensky zase Brigitta Biflomorová. Slavný ředitel Bradavic, kterého se jako jediného bál i Voldemort, se v originále jmenuje Albus Dumbledore. Do češtiny se jméno přeložilo jako Brumbál, ve slovenštině zůstal původní tvar. Jedna zajímavost o slovech Dumbledore a Brumbál. Obě jsou zastaralé výrazy pro čmeláka, též jinak Brundibára. Hra na létajících košťatech si vysloužila název Quidditch, v češtině Fanfrpal, ve slovenštině Metlobal. Malý okřídlený zlatý míček, jehož chycením se Fanfrpálovému týmu přičte do skóre 150 bodů, se anglicky jmenuje Golden Snitch, česky Zlatonka, slovensky Ohnivá strela. Míčem, kterému se říká bludger, do hlavy při Fanfrpálu dostat nechcete. Ani českým potloukem nebo slovenskou dorážačkou. Přehazovačku můžete mít nejenom na hlavě nebo na kole, ale také v ruce, když se budete snažit ve Fanfrpálu umístit míč do jedné ze tří branek. V originále jde o míč quaffle, česky camral, slovensky prehazovačka. Hráč na pozici seeker,
se snaží chytit zlatonku, ohnivou strelu, dřív než jeho soupeř. A také se vyhýbat zrádným potloukům, dorážačkám. Do češtiny je toto pozice přeložena jako chytač, do slovenštiny jako stíhač. Takzvaný beater odráží potlouky a snaží se schodit nebo lépe zabít hráče z protějšího týmu. V češtině i slovenštině podobně odrážeč nebo odrážač. Chaser se snaží dát pár gólů, než chytač lomeno stíhač chytne zlatonku, ohnivou strelu. Ve většině zápasů jsou v podstatě k ničemu, protože obvykle vyhraje ten, kdo chytí zlatonku. Český střelec, slovenský triafač. Vízli je náš král, křičeli fanoušci na tribuně Nebelvíru, když Ron chytil všechno, co se dá. V angličtině se mu říká keeper, v češtině brankář, ve slovenštině strážca. Pokud nemáte čarodějný původ ani vrozené čarodějné schopnosti, čarodějný svět na starém kontinentě vám říká muggle, mudla nebo mukel. Pro Američany jste no match, neboli nečar. Oblíbená nadávka draka Malfoje, mudblood, a jedna z nejhorších možných urážek čarodějů čistě mudlovského původu je český mudlovský šmejd, slovenský humusák. Pobertové, ke kterým patřil James Potter nebo Sirius Black, si rádi dělali srandu z chudáka Severuse Snape'a a nazývali ho pospěšným jménem Snivelus, do češtiny přeloženo jako srabus, do slovenštiny jako ufňukanec. Diagon Alley je ulice v Londýně, do které nemají mudlové bez kouzelníka přístup. Nacházejí se zde rozličné obchody s magickými věcmi a potřebami. V češtině získala jméno Příčná ulice, ve slovenštině Šikmá ulička. Centrum černoknižníků a lidí pochybné pověsti je známé jako Nocturne Alley. Česky Obrtlá ulice, slovensky Zašitá ulička. Pokud neudržíte myšlenku v hlavě, bude se vám hodit Remember All, který vám připomene, že jste na něco zapomněli. Možná si pak i vzpomenete, že je to v češtině pamatováček a ve slovenštině nezabudal. Godric's Hollow je mudlovská vesnice, kde žije velká komunita kouzelníků. Narodil se tady i Harry Potter a ten jistě ví, že se tomu česky říká Godrikův důl a slovensky Godrikova úžlabina. U slovenského překladu se akorát musíme zeptat, proč to není Richardova úžlabina, když ve slovenštině Godric Gryffindor znám jako Richard Chrabromil. Noh sledi pána zla rádi jedí smrt a proto se sami nazývají Death Eaters. Po česku smrtjedi, po slovensku smrťožruti. Zvěstovatel smrti, stělesněný do obřího černého psa a oblíbené zvíře Sibily Triloniové v originálním znění znám jako Grimm, straší kouzelníky v Česku pod jménem Smrtonož, na Slovensku jako Bes. Tříhlavý pes a miláček Hagrida se jmenuje Fluffy, ale slyší také na jména Chloupek a Chlpáčik. Flu powder je prášek, který se používá pro cestování či komunikaci pomocí krbů. V Česku do ohně hodíte letax, na Slovensku hopšup prášok. Howler je kouzelnický dopis, který pošlete jen, když chcete někomu doopravdy vynadat a ještě ideálně před svědky. Ron Weasley o tom ví své. Dostal v češtině huláka a po slovensky vrešťadlo. Luny je nelichotivá přezdívka Lenky Láskorádové, též Luny Lovegood, u které se poukazuje na to, že to v hlavě nemá úplně v pořádku. Po češtině její přezdívka zní Střelenka, slovensky Šaluna nebo Cvočka. Ve strašidelném domě Shrieking Shack se schovával Remus Lupin, když měl svoje pravidelné měsíční obtíže. Český a slovenský ekvivalent jsou chroptící chýše a škrékajúca bůda. Zařízení na detekci nepřátel a černé magie se jmenuje v originále Sneakoscope. Mezi bystrozory neboli aurory se používá i český název lotroskop nebo slovenský špionoskop. Hurling Hex je zaklínadlo, které můžete použít na násadu koštěte, aby se pokusila odmrštit svého jezdce. Kouzlo se též česky nazývá vrhací kouzlo nebo slovensky čáry šmary. Hypogryf Buckbeak si žádá úctu, tak se k němu chovejte hezky, slušně a pokloňte se, nebo vás svým hrdozobcem klofne. Česky je to tedy klofan, slovensky hrdozobec. Hermiona ve druhém díle Harryho Pottera připravila Polyjuice Potion, aby se na hodinu mohla spolu s Harrym a Ronem proměnit ve členy koleje z Miozel.
V lektvarových grimoárech se driák tež jmenuje mnohličný lektvar či odvar všeho džusu. Pokud se narodíte do kouzelnické rodiny a nemáte v sobě ani špetku magie, budou vám v Anglii říkat squib, v Česku moták a na Slovensku šmukel. Zvláštní brýle Lenky Střelenky, zvané Spectre Specs, se do češtiny překládá jako strašibrýle, do slovenštiny jako prýzrakohlad. Fantastické zvíře Boutrakl je tvor plnící funkci strážce stromu. V češtině se mu říká kůroles, ve slovenštině stromostrážca. Butterbeer je nápoj, který si můžete dát v prasinkách, či chcete-li v Rockville, v hospodě u tří košťat. Nalijí vám též máslový ležák a ďatelinové pivo. Clean Sweep 7 je létající koště a patřilo ve své době k těm nejlepším. Příchodem řady Nimbus ale ztratilo na oblíbenosti. Česky se nazývá Zameták 7, slovensky Ometlo 7. Dementor se živí šťastnými pocity a vzpomínkami, které vysává z lidí. Český výraz zní Moskomor. Slovenština zůstala věrná originálu. Whomping Willow je strom, který stojí na pozemcích bradavické školy a dokáže se bránit a útočit. Česky jde o vrbu mlátičku, slovensky je to zůryvá vryba. Ten nejslabší a nejhanebnější z pobertů, Wormtail, byl svými kamarády též zvaný Červíček nebo Červochvost. Přezdívka Jimse Pottera byla Prongs, neboli dvanácterák. Ve slovenské verzi možná Snape nakonec získal aspoň jednou Lily, tak se jeho přezdívka změnila na Paroháče. Remus Lupin se přeměňoval, jak víme, ve vlkodlaka a dostal přezdívku Moony, protože se v něj měnil, když byl měsíc v úplňku. V češtině to byl náměsíčník, ve slovenštině námesáčník. Poslední z pobertů Sirius Black, zvaný Petfoot, je v českém jazyce tichošlápek, v tom slovenském tichošlap. A to bylo všech 50 vybraných českých a slovenských překladů z Harryho Pottera. Ať už český nebo slovenský, který z nich vám připadá nejvtipnější nebo nejzajímavější? Vynechali jsme ještě nějaký, který stojí za to? Napište nám do komentářů. Nerdopolis kromě YouTube můžete odebírat v podcastových aplikacích jako Spotify nebo Apple Podcasts. Víc zajímavostí, ale hlavně zábavy najdete na našem Facebooku nebo Instagramu. Děkujeme za vaši pozornost. Od mikrofonu se loučí a zvuk připravil Libovan Kenobi. Scénář a video zpracoval Honzi Křepelka. Dovidění, naslyšenou a buďte vždycky geek and proud.